YouTube mu vydělal na Lambo. Tohle je Moon, který mu je 24 a koupil si svoje první Lambo. To je úplná bomba. A platíš pro zajímavosti, no? Ja proste idem domov, makám, som v štúdiu proste zavretý. Omlouvám se ti, že jsem tě namotivoval do Lamba. Čaute, já jsem Jacob FX a jezdím s autama jako jsou tyhle, anebo tyhle, ať už jsou ty auta moje nebo auta mých kamarádů, jezdím s nima tak, jak je mě s nima dovoleno jezdit, takže pokud tě to zajímá, dej odběr, like a zvoneček, ať ti moje videjka neutíkají a pojď se podívat na dnešní videjko. Same čau. Máme tady Moona, kterýho určitě každý z vás zná, kdo ho nezná, tak ho právě teďka poznal. Vidíme se po nějakých 4 měsících, pár tisících kilometrech, co najezdil s Lambem. Řekli jsme si na začátku, když ho kupoval, když jsem ho do toho umotal v podstatě, že si pak dáme nějaký update po nějaký době, po nějakých pár set kilometrech, jich pár tisíc, to si teďka asi řekneme. Jaký to teda je, jaký je vlastnit svoje Lambo, ještě pardon, dozvedel jsem se, že ti bylo 23. Áno, takže... áno. Mal som pred týždňom na Rodkio, takže 24 je aktuálne a mal som 23, keď som kúpal toto. No áno, je to pravda, Jacob ma namotivoval na Lambo, pretože ty si mal predtým tú R8, že jo? Tú novú. Teraz stojí tady vlastne. Teraz stojí tu v zátiši. Pri Machim. Potom samozrejme sa stalo, čo sa stalo a ty si hneď na to proste úplne jak šéf proste kúpil hneď Hurakána, Evo ešte k tomu. A keď som si povedal, že wow, že aký to má wow efekt faktor, tak čo keby som urobil niečo ja podobné ako na youtuberskej scéne, takže som nad tým tak začal premýšľať. Bolo to pre mňa ako dosť nedostupné, ale potom som sa raz s tebou bavil ešte na bývalom Flore, neviem, či to bolo ešte v AZ-ku alebo neviem kde. V Koperníku možno. Áno. A stáli sme na tom balkóne, mali sme výhľad na Brno a som ti hovoril, že ako krásny Huracán, že akože závis, taká mierna závis a ty si mi povedal, tak to nie je úplne nemožné, čo? A mne vtedy akože ťuklo, že ako wow, ako možné to je, tak uvidíme. Tak kopol som sa a samozrejme premýšľal som nad tým už posledné 2 alebo 3 roky, že či akože do toho pôjdem alebo nie. Ale vec, ktorá ma namotivovala asi najviac, no tak bola asi v mojich, ja neviem, 9 alebo 10 rokoch. Okay. Ja som z malého mesta Sabinov, čo má 12 000 obyvateľov, to je proste prd, nič, malé mesto. Chodil som do školy, do väčšieho mesta, do Prešova, tretie najväčšie mesto na Slovensku. To vlastne teďka natáčal video, byl tam. Áno. A bol som tam ako jediný proste malomešťan, proste Sabinovčan medzi samými Prešovčanmi a oni si tam za mňa robili srandu, že na prešovských značkách tam majú Mercedesy, proste to a že na našich sabinovských tam máme proste nejaké skurvené kombajny a tak a sa mi furt smiali za to. Okay. A ja som mi hovoril, že ako bacha, že ja vám sľubujem, že raz akože na sabinovských značkách priniesem do vašeho mesta Superšport. Na sabinovských značkách to nie, lebo je to už na českú firmu, mám českú SROčku, ale princíp to splnilo. Takže to bola namotivovalo to, tak vlastně bývá, že když někdo ještě v mládí na škole, tak tě demotivujou nebo tě nějakým způsobem jakoby nepodporujou, tak tě to pak nakopne ještě víc. Je to tak, takže dostávame sa k tomu, že akákoľvek táto negatívna vec v podstate môže pôsobiť ako veľký nákop, keď to vieš správne zužitkovať. Takže to bol taký prvý impuls. No a samozrejme začal som s YouTubeom, budoval som to a tak ďalej. Je to 12-ročná záležitosť, to by som zase sa rozkecal hrozne moc. Což je ale zase samozřejmě známka toho, že když u něčeho vydržíš, prostě to je pro všechny lidi vlastně, co nás sledují, ať už tebe nebo mě, že prostě to není všechno za měsíc, za 2, trvalo to nějakou dobu, že 12 let, já vlastně taky to dělám přes 11 let už, takže áno. Prostě věci se hýbou pomale, ale jistě, když jdeš kupředu. Takže treba tam pochopiť to, že ono tá frustrácia na začiatku, že ak sa to ťažko rozbieha, je veľmi frustrujúca, ale je to znova negatívum, ktoré keď viete správne energeticky spracovať, tak vás potom tak reťazovou reakciou proste dokáže motivovať ďalej a ďalej. Treba to proste analyzovať, trpezlivo proste vydržať to. A tak ako Jacob to urobil pri tradingu, ja som to urobil v YouTube, bez toho, aby som mal nejakú víziu, že by z toho mohli byť nejaké prachy alebo nejaké Lamba a tak ďalej. A vízia sa tvoří v průběhu tej cesty nejaký. Je to tak. No napríklad moja prvá motivácia bola to, že som mal šikanátora v trade, ktorý ma proste mentálne šikanoval, mal 100 odberateľov, ja som ho chcel prekonať na YouTube a nakoniec som ho prekonal a potom som proste v tom pokračoval a potom mi ťukla notifikácia, že tam existuje niečo ako speňaženie, monetizácia na YouTube. A už to motivácia aj peňažná. A už to bola aj peňažná motivácia, lebo som si uvedomil, že niečo, čo ma baví, no tak sa môže potom stať ako môjim zamestnaním a v mojom prípade je to veľká ako zodpovednosť, akože skrz deti, na ktoré mám vplyv, skrz to, že mám 1 100 000 odberateľov aktuálne, to, že ako vyberám content, takže je to tak. Ale samozrejme z toho môže byť aj dobrý biznis a momentálne keď tu teda sme s Lambami, no tak sa teda môžeme o tom trošku porozprávať. Čo ty na to? Super. Každopádně je to určitě super motivace pro lidi, prostě co teďka říkal, že byl šikanovaný a tak dále, což je neskutečný motor pro lidi, kteří třeba nemají úplně to dětství jednoduchý a tak, takže jako jde vidět, že z jakýhokoliv prostředí, když se může někdo narodit takhle nebo takhle, tak se dá dopracovat k čemukoliv, prostě je to jenom o té vizi a o té motivaci, takže je určitě super. Buď to skolabuje, alebo to zobereš vo svoj prospech a budeš to brať ako nejaký energetický, nejakú zálohu, ktorú využiješ vo svoj prospech. Takže tady můžete vidět, že všechno je možné, no a jdeme k Lambu. Lituješ toho, že jsem tě do toho natlačil? Vieš čo, premýšľal som nad tým dosť dlho. Samozrejme, dve veci, ktoré ma od toho odradzovali,
bolo to, že aký je to žrút peňazí, aká je to v podstate zlá investícia a za druhé, že to bude akýby hrozne ťahať pozornosť policajtov. Ani jedna, ani druhá vec v praktickom živote nie je pravda. Aha. Ani raz ma v tom policajti nezastavili, čo som celkom smutný, lebo som chcel nejakú fotku spraviť. Jak ja som měl ja včera třeba? Áno, jak napríklad GMK 001 na Instagrame, ten v Monaku, no tak ten si furt robí tam fotky s poldami, no tak chcel som aj ja niečo podobné. Ani raz sa to nestalo. Oni furt sa za mňa zaradia, proste sú za mnou proste 50 metrov, sledujú ma minútu a potom to je exitom. Jo, takže je to mýtus. A čo sa týka aj tej investície, vieš čo, ja som si uvedomil, že záleží na tom, že kto si, pretože napríklad ja, toto auto hrozne priťahuje pozornosť. Je to auto, ktoré priťahuje pozornosť asi najviac v tejto cenovej kategórii. Za mě určitě v cenové kategorii přesně může být Ferrari, ale nebude nikdy vypadat takhle showcar, má zase jiný přidaný hodnoty, ale určitě u Lamba je to přesně jak říkáš. Je to tak. A všeobecne toto auto priťahuje neuveriteľnú pozornosť a guess what, mne tá pozornosť vydeláva, že jo. Takže keď toto Lambo som si teraz pořídil, no tak mi to tak extrémne proste zvedlo algoritmus, proste tie pozrieťa na videách a tak ďalej. Dostal som príležitosť ku novým kontaktom, ku novému kontentu, ku novým miestam, kde som sa dostal a tak ďalej. A to všetko samozrejme hraje akože v môj prospekt. Takže strašně záleží, z jaké situaci seš, jaký člověk seš, co děláš a tak dále, že můžeš si to auto koupit, utápět v něm peníze, nebo můžeš využívat prostě na biznis, že to prostě. Ako toto Lambo momentálne na seba samo vydeláva, lebo to je čo s tým natočím a to, že čo z toho auta proste peňažne vznikne, tak to hneď proste ide do poistenia, ktoré je neuveriteľné proste ešte v mojom veku. A kolik platíš pro zajímavost jenom? Protože my řešíme často náklady, to jsi asi viděl některé díly, kolik tě vychází jednak auto, můžeme se k tomu potom dostat v té cenovce, ale ta pojistka v tvým věku, takhle mladým věku, kdy máš v podstatě první, druhý auto? Ako minimum, na ktorý sme sa dostali, ešte cez ako dosť dobrý kontakt, ktorý mám, tak 200 000 ročne, no. A plus ešte keď tam je nájazd nad 12 000 km ročne, tak je tam ešte prírázka 60. OK, a ty čo máš? 12. Takže to bude nejakých 250. Takže si viděl určitě 6 pětek. Je to tak. takže to je, čo sa týka akože poistenia a ináč tankovanie, tak ako si ty hovoril, ja som ti neveril, je to každodenná záležitosť. Takže treba počítať s tým, že nejde len o to, akože vydelať si na také auto, ale taktiež aj potom akože dávať do toho tie prachy a vidieť to ako nejaké negatívum, že čo musíš proste zaťať proste zuby, aby si to nejak akceptoval. Ale proste keď toto auto miluješ, tak si schopný ako kompromisom odbúrať akékoľvek negatíva. Něco si jakoby odřízneš prostě a víš, že to. A ještě je to jako dobrá věc, když tak vlastně o tom mluví, že když lidi si chcou splnit ten sen a ještě k tomu vymyslí způsob, jakým to bude vlastně vydělávat, nebo se aspoň co nejméně ty náklady sníží, tak je to úplná paráda. Takže v tvém případě to dává prostě smysl. Já si myslím základ a je to. Ja s tým nerobím ako blbosti, ako jazdím s tým relatívne akože ešte pokorne na rozdiel od teba, ty s tým robíš už. To je už čtvrtá verzia tohto tvojho auta. Ale zase pak se k tomu dostaneme samozřejmě, teďka to je poprvé vidět na videu. Teďka je to zase leštěnka, už je to zase celý zrenovovaný, zase nový, už to zase není tak, jak to. Prostě zkusil jsem s tím spoustu věcí, což je zároveň dobrý pro tebe, protože s tím autem fakt můžeš najezdit kiláku a kiláku. Ty jsi říkal, že máš 12, já mám teďka 82 000, což je prostě masakr, z toho 10 000 to najelo v terénu. 30 000 to najelo prostě driftem a v otáčkách, takže jako za mě si vybral skvělé auto, to si myslím, že se ti dokazuje každý den. Určite, je to skvelé auto, ale samozrejme sú tu aj negatíva, ktoré vidím aj skrz to, že to auto milujem. A preto ma zaujímalo, že keďže aj ty máš Hurakána a v podstate si mal úplne stejné Evo, ktoré mám aktuálne a ktoré si predal pred týmto autom, tak akože ja také dve ako najväčšie negatíva, ktoré vidím, no tak je proste s ukladacím priestorom, že to má v podstate kufor skoro nulový. Dáš do toho jednu tú príručnú batožinu a to je všetko. Keď jazdíš s priateľkou, no tak ona to všetko musí mať takto na sebe a proste tam sedí úplne takto. Na túrka pod nohama. Je to tak. Takže najlepšie je, keď ako cestujem sám a môžem si na to sedadlo akože dať nejaké ďalšie veci. Což jsem vyřešil rakví. Áno. To je veľmi dobré. Ale zase samozřejmě dynamiku toho auta to trošku změní, no, takže. Samozrejme, určite. A druhé negatívum, čo môžeš možno potvrdiť aj ty, že to auto je ako v niektorých prípadoch tvrdšie ako klasický osobák, že jo. Aj keď to je najviac komfortný spek, komfortné sedadla, more, komfortný podvozok, aj tak proste je to tvrdé. Ale vec je tá, že proste ty keď riadiš to auto, no tak ty si schopný ako sa to odnaučiť, proste si to vnímať. Ale keď ku tebe niekto nasadne, tak on si to všimá veľmi. Ten rozdíl pozná strašně samozřejmě. Pokud se než z normálního auta do tohle a pak naopak, tak je ten rozdíl úplně neuvěřitelný. Teďka ještě když porovnám, zase pro mě momentálně je to strašně pohodlný auto, protože jsem teďka jezdil nějakou dobu s tím GT3 RS novým a to je tak tvrdý, že to je nepopsatelný, že když jdeš do tohohle, tak si přijdeš fakt jak na gauči ještě na těch mých gumách zimních, co mám teďka, tak je to jako to. Ale jinak obecně je to auto prostě tvrdý, takže 100% člověk musí počítat s tím, že to nebude jako nejpohodlnější daily auto, co si může koupit. Ako už som sa stretol aj s takým názorom, že proste ja by som si toto auto nekúpil, toto auto je proste, že vypadá byť veľmi nepraktické a ja tomu aj šťastie rozumiem, kámo, pretože ja keby som mal proste
metry, mal by som 45 rokov, rodinu a tak ďalej, tak toto auto je posledné auto, ktoré by som si chcel kúpiť, pretože už mám iné priority, že jo. Ale kým som mladý a hlúpy a ešte som nestatinkovateľ na to, aby som si kúpil nejaké Porsche alebo nejaké SUVčko, no tak ja si myslím, že toto je najlepšia možná varianta, na ktorom sa môžem vyblázniť. Je to štvorkola, je to bezpečné, je to relatívne ešte pohodlné na to, že keď v tom akože jazdíš sám, ako nie je to také tvrdé, jak tá tvoja GT3 RS, že jo. K tomu ešte všetkému to má ako nádherné emócie, akože skrz ten 10 válec a ten požitok z jazdy je neuveriteľný. Preto ja ako na Audinu sa teraz ako práši, že? Ja som si z toho urobil daily auto v podstate, pretože keď jazdím sám, tak v podstate tu do kufra dám tašku akože. Co potřebuješ tam vleze a zarec. Jako, je to tak. Ale to auto ťa naplňa a to môžeš potvrdiť aj ty tiež na to máš najazdených XY ešte za to minulé Evo a tak. Ale za mě je to nejspolehlivější supersport, co si můžeš asi koupit. Co se týče držení hodnoty, co se týče toho, jak to auto vypadá, je to za mě úplně top. Aby se chtěl ještě vrátit k těm komentářům, já jsem samozřejmě viděl některý měl obrovské množství podporujících komentářů a samozřejmě pak se tam dostanou nějací takovýhle lidi, kteří řeknou, že to je největší blbost a že by si to nikdy nekoupili a tak, a že to je fakt pravda prostě o tom, jak ti lidi mají různé priority, takže to nemůžete mít takhle obecný názor na to, protože jste úplně v jiné situaci, takže prostě když se mu to hodí do biznisu, do toho, že si to chce splnit, může si to splnit, x let na to dře, tak proč by si to prostě nekoupil, takže když ti pak někdo řekne něco takového, tak se nad tím úplně zasměješ a říkáš si, že ti lidi prostě jsou hrozně různorodí, ale nedá se takhle házet prostě do jednoho pytle. Áno, ale ja sám som bol niekedy v pozícii hejtra a tiež akože furt keď si niekto kúpi niečo lepšie odo mňa, no tak keďže som kompetitívny a všetci kluci sme takí súťaživí medzi sebou, tak každá akože trochu trkne, že že Jacob si kúpil Lambo, že Machy si kúpil Erosmo a tak ďalej. Ale znova ako je tu taká vec, že máš dve veci na výber, buď mu budeš závidieť a bude sa utápať a tú energiu budeš akože vrážať ako tým typkom, aby sa im viac darilo ešte, lebo keď niekto dobre vie, ako tú negativitu spracovať, no tak to využije vo svoj prospech, čo robím ja, čo sa teraz Jacobe učil, lebo sa ponoril do YouTube. A potom druhá vec je tá, že ťa to namotivuje a proste keď vidíš, že u niekoho to ide, tak hľadaš možnosti, ako to proste má ísť a je to také menej arogantné, no, pretože niekto si povie, že ja to auto nepotrebujem, ako keby mal právo to povedať, jo, ako keby mal milión na účte a dostal na 2 dny do té situace, tak by mě zajímalo, jakým slovem by se k tomu vyjadřoval, jestli by řekl, koupím si to, když může prostě. Ano. Víš, že to je úplně něco jiného. Prostě samozřejmě, když jako úplně mílový kroky od toho, tak si prostě tak řeknu spíš, nekoupím si to, je to blbost, než prostě jako, když už na to můžeš. Ako záleží, že akým tónom to povie, lebo keď to povie ako s pokorou, že hej, že toto nie je akože pre mňa veľmi auto, ja to rešpektujem. Ako dáva to zmysel. Ale keď niekto proste, keď napríklad zaparkujem niekde vedľa hospody a nejaký proste dedek tam zakričí, ja bych si to nekúpil. Ako keby mal možnosť, proste ty by si to nekúpil tak či onak, pretože pozri sa, v akej situácii sa nachádzaš, akože ty proste si v hospode, ja proste idem domov, proste makám, som v štúdiu proste zavretý, striham, niekedy proste zanedbávam svoj osobný život, svoj vzťahový život, môj vzťah proste s rodinou. Sú tam určite akože veci, od ktorých musíš odstúpiť, ale potom by bol život nuda, že keby také niečo neexistovalo. Přesně tak. Já si myslím, že super zhrnutý, jdem se asi podívat blíž na to, co tady máme teda za stroj. Určitě pojďme. Takže je to, kdo mě sleduje, tak už ví, já jsem měl vlastně téměř totožný auto, akorát, že jsem měl celý žlutý, kola byly stejný, prostě bylo to stejné, akorát jsem koupil nějaký 3000 km na tom, on tam měl 20 nebo něco takového. Bylo to vlastně poslední Huracán Evo novej úplně. Áno. Co byl podľa našich informácií posledný neregistrovaný kus. Tak. A je to 2022? Toto je prosinec 2022, ale v techničaku je január 23, takže dá sa povedať 23. Okay. No. Vyrobené v 22, ale 23. Teď už ty auta prostě na internetu absolutně nejsou, vůbec nejsou tady s těma kilometrama, takže máš raritní auto. Teď už teda nemáš, protože už máš na to zase 12, což je dost kompetitivní se mnou. Když já jsem to auto měl podobnou dobu, tak jsem měl možná asi stejně, ty první měsíce jsou takový. Ještě když prostě jako s tím chceš jezdit, ještě teďka je sezóna, tak teď to bude ještě horší. Ale je to nádherné auto, je to vlastně, když můžeme teda teďka porovnat ty dvě naše auta, tak je to LP 610, LP 640. Ano. Je tak? 610 koní, 640 koní, podle názvu toho označení samozřejmě, motorově úplně stejný. Tohle auto je z 0 na 100, teď tady byl pán na kole, ptal se 3.1, 2.9 Evo, tady je to 3.1, je tam rozdíl těch koní prostě, takže jako ve výkonově to prostě poznat jde. Modernizovaný, teď se bavíme, mě zase jak se nechal naverbovat ode mě do Lamba jako takového, tak když viděl moje, který je teďka v novém vrapu zase oživený, pro mě mnohem hezčí auto, než to bylo, tak když porovnáte ten přední nárazník prostě, tak je to něco, co tam chcete mít, je to mnohem agresivnější. Je tam teda víc odkrytej ten chladič, nebo víc odkrytej, není tam vůbec ani tahle, takže taky vidím, že už to máš prostě pomačkaný, což je velká nevýhoda auto, Lamba, je to nevýhoda. Nechápu, že když se podíváte dovnitř prostě, tak ty lyžinky, tak od těch šutrů je to prostě rozbouchaný a pak to, nevím, jestli to je, myslím, ke klímě nebo něco, předtím jsem to řešil, že se mě to auto nějak nedochlazovalo tam u toho staršího, takže to vymíníme, ale to s tím nemá nějaký nic moc společného, takže to zase tak nevadí, ale opticky to moc nechápu, že tam není nějaká síťka víc nějakého hrubého třeba, aby to pomohlo. Takže to je nějaký další upgrade, co teďka díky tobě budu určitě shánět na tohle a jinak je to dost podobný. Ešte predtým, ako sa dostaneme dovnútra, no takže by sme mohli porovnať naopak ako zadnú masku, lebo aj tam sú nejaké rozdiely ešte. Ono pri tvojej LP 610 sú tie
výfuky dolu, čo je také viac old school a u mňa ten zadek je hodně zmodernizovaný ze zadu vlastně, fakt jako je to dosť iné auto. Je to, že čo sa týka tých zadkov, no tak akože Evo to má viac modernizované, má v podstate skoro úplne stejný zadok, ako to má Performante, staré. Výfuky vlastne, že jo? Áno, je to tak. Akurát teda Performante má trošku užšiu tú mriežku, ktorú ja tam mám trošku viac ako takú natiahnutú, zmodernizovanú. Určitý rozdiel tam je, a dá sa povedať, že aj jedno, aj druhé auto, aj Performante, aj toto majú takmer úplne akože totožné funkcie ako auta, akurát to Performante je viac teda nafokusované na ten track performance. Jo. Má to tam to ala. Taky bude tvrdší, nebo je tvrdší vlastne, ja som ho skúšel. Áno, a toto je v podstate úplne stejný výkon, akurát je to viac prispôsobené na tie klasické silnice. Čo je ale akože veľmi možné aj s tým tvojim autom, lebo keď som videl, čo si tam dával akože za tú zadokolkovú ten modul, ktorý si tam dával, no tak je to paráda. Ty máš v podstate všetky Eva v jednom. Ty to v podstate máš pripravené na Sterato. Proste môžeš si z toho spraviť Evo, teoretické STOčko, keby si do toho dal nejaký tvrdší podvozok. Nejaké odlehčení a to, ten ruskop a tady tyhle věci. A k tomu tam ešte máš aj techniku tou zadokolkou, no takže ty máš také všetky lamba v jednom. Je také Transformer, kdo mě sleduje, tak ví samozřejmě, že to bylo v několika podobách. Teďka je to myslím 4. nebo 5. podoba. Že se na ty videjka podívejte, protože se s tím dělali se s tím zajímavé věci. Auto vypadá furt teďka vlastně jak nový, takže v tom je to auto za mě úplně úžasný. Takže k tomu zadku ještě co máme každý trošku jiný, ale každý to máme upgradenutý, tak jsou výfuky, které si určitě poslechneme. Já tam mám Akrapoviče, ty máš podobný název, ano, ale Zajacovič. A je to handmade výfuk, na kterým taky přemýšlím, je to krásně udělaný. To člověka z Česka, který tohle dělá, ho sleduju taky nějaký pátek a přemýšlím nad tím, jsou to krásně udělaný, jak můžete vidět, prostě výfuky svařený. Je tam oddělaný spoustu těch, vlastně tam ten prostor je plnější normálně a teďka je tam vybraný takový to oteplovací jakýsi matroš a je to prostě udělaný čistší vevnitř. Hlavné výhody toho výfuku je to, že je tam väčší priestor, to znamená, že menšie riziko požiaru, menej prehrievania, to není tak lepšia ventilácia. Áno. A k tomu je to ešte X-Pipe a je to výfuk pripravený v podstate na dekat, ktorý keby sa spravil, no tak to auto dosiahne proste 125 decibelov ako úplne nezmyselno. Ale narušilo by to záruku, takže aktuálne sa to nekoná. Ale ten výfuk je tak či onak o nejakých 10-15% hlasnejší než stok. Jediné, čo mi tam zostali, no tak sú teda koncovky, ktoré ty už máš vymenené od Akrapoviču, ale samozrejme tu mi to až tak veľmi neprekáža. U teba to vyzerá o mnoho viac dizajnovo lepšie, keď to máš také trochu hrubšie a tak. Tady teda co musím ještě nechat opravit teďka také klapkách, nevím, jestli tam máš klapku vlastně otvírání. Mám. Jo? Tak tady chrčí strašně, takže to je už je prostě babička, takže se teďka bude kupovat na to nová, protože to nastartuje tak to jak když mlatíš do hrnců nebo něco, takže to a každopádně asi si to možná můžeme poslechnout, ne? Určitě, pojďme na to. Takže Laurbitek tady stáhl takový tool na změření decibelů a jelikož auta jsou zařátý, protože jsme tady přijeli před 10 minutama, tak si zkusíme, který ten výfuk je hlasitější, samotný mě to zajímá. Uvidíme, jak to bude fungovat. Mladší mají přednost, no uvidíme, tak aspoň bajvoko samozřejmě my vám řekneme, co uslyšíme tady. Můžeme si tady Machyho, tady možná ať nám jde pomoct, víš, ať to je fair, protože já řeknu o jeho, že to je míň a on o mým. Jdu měřit teďka decibely, Mun sedne, nastartuje, vzal jsem si tady nezávislého porodce, který se tady za náma zastavil a poměříme to. Já budu říkat čísla a Machy pocit. To cinknu trošku. Machy říká, že má dobrý pocit a já mám naměřeno 126,9. Koľko tam bolo? 126,9. Ty vole, fuj. A jak si to mal, tak meter, alebo? Ne, úplně u toho. Mám ohořelý chlupy. Dobrý. Hele, jo, posunul jsem to 2 cm blíž výfuku. Mám to na plný benzínu nebo nevím čeho. A výsledek je... Něco lepší, kámo. To fakt? 126, ty vole. 126,8 a sám má 126,9. Tak to je extrém. O 0,0001% vychází Zajačovič lépe než Akrapovič. A pocitově? Obojí je randál prostě. To nej, ale remíza. Takže test si myslím, že vyšel zcela kvalitně. Ako z môjho pohľadu ten môj zvuk je taký viac dunivý, čo tvoj akože je taký viac ostrý, že je to hrozná ostrosť. Jo, to je pravda. Takový jako, jak to prdne, tak je to fakt nepříjemný do těch uší. A praska to o niečo viac ako moje akože Lambo. Moje tak praskne úplne len na konci trošku, že bang, ale tvoje praska počas celého toho spádu těch otáček. A určitě máš motor v lepší kondici, protože potom, co mě to ošplichalo z těch výfuků tu ruku, tak mě smrdí úplně od
oleje, benzínu, nevím čeho to je. Mechanicky počas toho naštartovania som tam cítil, akože, že to auto má trošku vek, a tak to je auto z roku 2016. To je pravda, to je pravda. Ty som mal 100 000 odberateľov. Kedy budeš ty mať 100 000? No to záleží na vás, takže dejte určitě odběr lajka, ať vám to nečeká. Přesně, Takže ještě než si budeme vyzkoušet věc, kterou mám v autě přidanou, co nemá žádný Lamborghini, tak si ještě v rychlosti proběhneme vnitřek, ukážeme, jaký je rozdíl mezi EVem a starším Lambem pro lidi, co neznají, takže jestli ti to můžu otevřít? Určite. Tak jo, ja to odomknem, tak super. No takže ja pôjdem takto z druhej strany. No? Loudwit pôjde zo strany spolujezdca. Takže v podstate asi hlavný rozdiel, ktorý tu je od predošlého Lamba, od 610 je ten, že v podstate celú túto časť nahradil displej, ktorý, ako úprimne povedané, je na piču. Ešte tam k tomu nie je CarPlay, čo ja tak či onak nepoužívam, ale všetko, či už hlasitosť, alebo klimatizácia, alebo rôzne funkcie sa nastavujú cez tento displej, ktorý má ping ako more, keď hráte CS na japonskom serveri, kámo, klikneš na to, ono sa ti to zobrazí za 3 sekundy, ale ono to nie je zase až tak zle v momente, keď ti vyložene akože odpája Bluetooth pripojenie a prestane ti fungovať úplne akože funkcia vôbec prehrávania si hudby z tvojho telefónu a na to, aby si to opravil, tak je vyložené, musíš robiť to, že zastavíš to na benzínke, ako vypneš to, 10 minút to musíš nechať vypnuté, nech sa resetuje jednotka a potom to znova naštartuješ. Takže toto ja ako teda berem dizajnovo ako výhodu, ale prakticky ako miernu nevýhodu, pretože ty tam ako hrozne veľa vecí furt nastavuješ tým čudlíkom a to je za mňa, je to použiteľnejšie. No a mimo toho, potom už tu ide v podstate len o špecifikáciu, ja to mám v podstate takto pokryté Alcantara a v takomto akože žltom prevedení, čo relatívne dosadí ku tej fialovej vonku, k tomu laku. No a mimo toho volant je úplne stejný, predpokladám, a potom ešte displej má ten rozdiel, že má inak tie budíky. Má inak budíky, keď to prepneš na Corzu, tak to má ten taký performante lomeno Aventador style. No. Takže to sú hlavné rozdiely, ktoré tu ja mám a nehovoriac o tom, že tu ešte mám cup holder pridaný. Teď jsem to chtěl akorát říct, že ani ja nemám cup holder, ani ty, ale že si totálne influencnul tak na tohle. No pretože ľudia, čo neviete, že o čo ide, toto tu je cup holder priamo od Lamborghini. Príplatok za 20 000, ale on je kamo úplne na hovno. Do toho dáš plechovku, ono proste ti to, ty akceleruješ, ono ti to vypadne. Takže nevadí vlastne, že ho nemám. Takže nevadí, keď ho nemáš. Ja som si tu aj tak objednal proste, ja neviem, z nejakej českej stránky, proste nejaký lacný proste to, kde to proste drží a toto funguje 300 krát lepšie ako tento cup holder, takže nemusíš ho mať. Už to niekto nakonfiguroval predo mnou, takže mám to tu, ale nemusíš smutiť, že to tam nemáš pri mňa. A mimo toho ešte tu mám hrozne veľa vecí, sa smeje, že som jak televízna stanica proste prenosná na kolách proste. Jedna kamera je na ukladanie highlightov do mojich videí kompilácií z ciest, druhá kamera je 24/7, kamera, ktorá mi sníma celé auto. To je napojené na baterku? Jo. Sérií. Áno, samostatnú baterku, ktorá je potom dobíjana počas jazdy cez zapaľovanie. A napája to túto kameru 24/7 v podstate neviem, asi 2 dní v kuse a potom tu mám samozrejme ešte Genevo Max, potreba, must have. A jedine Genevo. Áno, jedine Genevo. Cut. Toto je záber po natáčaní. Zabudli sme ešte na jednu veľmi podstatnú vec, ktorú som zabudol spomenúť na letišťu, tak vám ju ukážem teraz sú na takto v parkovisku. Po do auta. Prakticky vám to asi neukážem, lebo som, hovorím, v garáži zaparkovaný, ale táto tu reverse paka, to je kámo tá najväčšia mŕtka, ktorá tu existuje. Je to hrozne nekvalitné, to znamená, že keď to zatiahneš, cítiš proste ten plastový feel a nielen to, kámo, ono normálne, keď mám zaradenú jedničku a idem napríklad podélne parkovať, tak ono to niekedy ani nefunguje, že ja to proste dám brzdu, zaťahnem reverse, aby to aktivovalo proste reverse mod, ale on to niekedy nefunguje, že to musím normálne takto držať a počkať 2 alebo 3 sekundy, kým sa vôbec ako to pečko prepne na to R-ko, aby som to ja vôbec vedel parkovať. Takže neviem, čo tam s tým robili, ale toto je ešte nevýhoda. Okay. Dobre, tak môžeme sa teraz mrknúť teda do tvojho Lamba, aby sme si prakticky ukázali, že ako tie tlačítka vypadajú. Ono v určitom zmysle ti to aj závidím, pretože napríklad tá hlasitosť je úplne najviac na hovno. No. Takže my můžeme začít u mém autě bordelem Loudwita, který samozřejmě už se nevezl do kufru. Jinak volant asi stejný, já jsem si ho nechal teda pošít v Alcantře, takže teďka ho mám totožný jak ty. Možná ty tlačítka, jenom ty máš černý, že jo, tak já to tady mám takový našedlý jakýsi. Takže to je první, co vidím. Displeje, jak zmiňoval, tak ty jsou jiný, ty jsou ještě prostě zastaralý. Cup holder ten nemám, mám tady akorát nějaký blbý nápis, jinak to mám taky v Alcantře vlastně, to mám stejně jako ty. Mám jiný ty sedačky, ale jsou to taky ty pohodlnější. Jo. To jsou taky ty pohodlnější a hlavní rozdíl, jak jsi říkal, tak je tady tenhle panel, který opticky působí starší, ale jako lidi, co mě sledujou, tak ví, že já prostě mám radši ty čudlíky, věci, na které si můžeš šáhnout, i když prostě jedeš, hlasitost, všechny tyhle věci, hlavně ta hlasitost, že tam mě prostě vadila auto Eva, takže mě to vůbec vlastně nevadí, mě do těch sportovních aut prostě ty budíky, jako kdybych tady měl panel, jak třeba v nějakých nových Mercedesech, tak bych byl vyloženě na straně, jako, protože mě to fakt jako nebaví, takže já mám radši, prostě mě zajímá toto a tady jako chci mít věci pohodlně
na zmáčknutí nebo na něco, takže to je hlavní rozdíl. Nebo hlavní rozdíl, co se týče továrního nastavení. Ten nejhlavnější rozdíl mezi mým a tvým autem je tady. Tady tenhle čudlík za asi 6 korun, který udělá spoustu změn jenom tím, že udělám toto. A dělá to co? Takže jenom abych popsal ten čudlík vevnitř, kterému se dával takovou důležitost a přitom to vypadá jak čudlík k lampičce v ložnici, tak je to, že to auto je čtyřkolka, i to tvoje je čtyřkolka, což ty už poznal, že prostě když chceš driftovat, samozřejmě nějak to urveš nebo větší kruháč, ne, ale jako větší kružnici uděláš, ale s zadokolkou je to prostě úplně něco jiného. To auto je prostě zábavnější, samozřejmě je to jednodušší a chceš to, protože to prostě pálí gumy a vypadá to dobře. Takže jsme to vyvinuli vlastně s Palkem z PV Caru, pluginová věc na vypnutí toho předku, že ti jede jenom zadek, takže je to úplně stejný jako u M3, u M4, kdy to máš naprosto pohodlný. To je absolutně paráda. Nesvítí žádný chyby, tak jako jsem to měl předtím, že jsme prostě vytáhli pojistky, aby prostě ten předek nejel, tak teďka je to tak, že všechno je tak, jak má být. Máš to vyplý, máš čtyřkolku, máš to zaplý, máš zadek, nic o ničem nevíš vevnitř, vypneš si jenom trakci, dělá to přesně to, co chceš s Lambem dělat. A ten tool vlastně, který tam teďka je, tak vyvíjeli prostě v Lamborghini, já nevím kde všude, prostě nevím jak dlouho. A tady se to prostě udělalo v PV Caru, který za pár chvil, který mě mimo jiné udělal z toho Sterato, udělal mě z toho auto, který má kůlu, který jsme tahali saně prostě v uvozovkách na počkání, takže všechno je s tím autem možný, tohle auto je super tvárný a ta věc pluginová, která nenarušuje záruku, což v tom případě uvidíš, že budeš štít, to se svezem, tak a jde to samozřejmě na tvoje, na moje, jedno jak toho starý, jde to samozřejmě na R8, takže všechny tady tyhle quattro auta jdou prostě tímhle toolem jako nabustovat a není to nějak invazivní nikde vidět, že to je to, můžeš si ten čudlík ještě vyměnit za některý jiný, takže to je všechno vlazení. Je to první auto, který jsme udělali nebo který udělal a má v plánu to dělat i v úvozovkách pro veřejnost, což se lidi ještě v budoucnu dozví. No a myslím si, že to jako je top a stojí to za to. Tak to bych toho využil rovno na nějaké zábery. Takže tak, určitě. Já si myslím, že pro tebe je to skvělá věc, protože určitě s autem chceš jezdit bokem, vím, že jsi byl s Držvantem, tady trénoval driftování a tak. Určitě. A je to škoda to nevyužít, protože stává se trošku nudnějším, tím až prostě nějaký ty limity poznáš, je to čtyřkolka, prostě není to tak zábavný, nedotáčivý trošku a tak a s tou zadokolkou je to skvělý a myslím si, že bych ti to měl jít ukázat. Ano, určitě, tak pojďme na to. To vypadá super, to je úplná bomba, hej to ide úplne len tak ľahko, to štvorkolo musíš úplne proste dať plný plyn, proste totál ako doľava volant, až vtedy to ide a toto je úplne s ľahkosťou. Kámo, to je fajn, to je dosť fajn. To je proste... Tak ty. Hej. Druhýkrát idem v živote driftovať s Lambom, tak uvidíme, jak to pôjde. Jo. Tak já jsem si vzal mobil, že si ho natočím zevnitř a... Dal jsem si telefon, že si ho natočím zevnitř, tak si ho zkusí a... Kurva, vole. Tak dobrý, dívá se na to hezky, teda ne, že tohle jsou moje gumy, tady ty čáry, vole. Myslím si, že je prodáno. Kámo, to kluže extrémne. Počkaj ešte raz. Počkej ešte raz. Stačí. Kurva, nikdy nepůjčujte youtuberům auto. Tak to si blázen. Pošli faktúru na nové pneu. Čo ti jebe? Já to rozkladím, vole. Chod to prejet, chod to vyvetrať. Čo ti jebe? Hej, môj bože, to je extrém. Drž volant, hit me up. Ideme do toho. Mi povedal, že si preišiel za mnou a ja som ťa úplne odjebal. Říkám, vemu si telefon, sednu si k němu. Tak vidíte. Aspoň vidíte, aké je to nakazlivé, takže keď máte R8 alebo Huracana 4-kole, no tak PV Cars. Môžete písať e-maily. Takže já myslím, že asi to funguje, nebo co? Funguje to brutál. Ono to ide úplne ľahučko, to je jak na masle prostě. Machy se mě ptali, zdriftoval, tak asi tě povezu dom. Takže asi tak, no. Takže tohle je vlastně, co jsem chtěl dneska Samovi ukázat. A co se dá udělat s svým autem. Teď druhá otázka, když viděl z videa s nákladama
kolik stojí zadní gumy, což samozřejmě víš, tak mám počítat, že mě máš kupovat, ale že je budeš potřebovat. Takže tak, no, takže budou to nějaký výdaje navíc, ale myslím si, že to stojí za to. Bude to stát za tu srandu a za ty videjka, čo s tím budu. Omlouvám se ti, že jsem tě namotivoval do Lamba, což teďka zužitkováváš vlastně v Kladným, a teď si tě omlouvám podruhé, že jsem tě namotal do tohohle na zvýšení nákladu pneumatik. Každopádně si myslím, že to taky zužitkuje, že to ve finále bude profitový a že v PVKaru uvidíme u tebe nějaký video. Určitě. Tak zaskočím do Žiliny a dáme to dokopy. Super, tak jo. Tak díky, čus. Čus. No a vy nezapomeňte na odběr.